Březen roku 2017 přinesl ve východu České metropoli řadu zajímavých událostí. Hradec Králové například hostil celostátní udělování cen Mosty 2016. Ocenění Mosty, které vyhlašuje Národní rada osob se zdravotním postižením České republiky, sledovala zcela zaplněný velký sál kongresového centra Aldis. Sedm malých selátek se narodilo v obůrce divočáků v městských lesích Hradec Králové. Maminka Pepina už s čerstvě narozenými selaty vybíhá ven a nahřívá se na jarním sluníčku. Je to nádherná podívaná. Když se vám poštěstí, tak můžete na vlastní oči vidět, jak je maminka Pepina krmí. Výhra přinesla splnění velkého snu. Hradec se porval v březnu 2017 o postup do semifinále hokejové extraligy a uspěl. Hradečtí hokejisté jsou mezi čtyřmi nejlepšími a zlomili prokletí posledních tří let. Soutěže Gastro se letos v Hradci Králové zúčastnilo přes 200 soutěžících. Kuchaři si mohli vybírat z různých soutěžních zadání. Chystali například slavnostní rautovou mísu, čtyřchodové meny nebo čtyři různé předkrmy. Cukráři se vypořádali s úkolem připravit například tři teplé české dezerty, slavnostní dorty nebo dezerty s použitím ovoce.